Prase, já jsem měl. A pak mě tak vynervovala jenom podzemí, že jsem na ně vyklikal z polovinu svých hůb, no. Jo jo, to znám. Teď jsem... To znamená, když dobil 500 hůb. Že? Teď jsem je neměl, já dobil 500 hůb. Teď jsem je neměl. Jenom na tohu a už jsem je neměl. To já jsem tež měl nějak 90 houbiček a tam v podzemí byl jeden, co jsem už vždycky nechal 5000. A já jo, teď ho dám, teď ho dám. Ne, nedám, ne. Čekám pořád, ne, a nic. Až na nějakou 80. houbu třeba padl. Hey, I know si. No. Chutná ti rybiňáče. Tím máš jistý. Tři? Někdo přišel. Jsem tam... Mi to tu vždycky úplně frčelo, ty streamy. Jo, no a tam že ti YouTube říkám, jsi tam měl tak kolik 60 lajků. Aha, i to jo, no. Pak jsem dal ještě jeden stream a tam mám kolem 50. Tam za ním, myslím, YouTuberu nepřišlo. Jo, možná jeden, nevím. Nějaký typek tam přišel. Říkal mi, že s ním udělám nějakou tu. Jak ona se to jmenuje? Soutěž? Ne, soutěž. Nějakou epizodu, ne epizodu, sérii. Nějakou dodále dříve level 100, ne? A my jsme se domluvili, stejně jsme to nenatočili. Protože on nenašel cech. Tak má smůlu. A bez cechu nezačnu. To jde strašně pomalu. Kdy bude ten start? Co? Já jsem měl postavu na V14. Já si musím stišit hudbu. Dej mám, kámo. Heslo mi nejde, když jsem si to dal jakoby na heslo poslat na můj e-mail, který mi jde, tak to ti to nešlo vůbec. Lál, Kralosaurus 250 000 hápek. Máte za levely, ty máš nějak 300, ne? No, 312 už. Jsem natočil let's play asi před týdnem, ještě se mi nechtělo to ho vyrenderovat. Taky jsi takový, ne? No, trošičku. To tak si představu, že ty videa natáčí každý den, teďka natáčíš jenom za týden, to není možné. No. Jako, já jsem natáčel Game of Thrones, ne? Jsem to natočil skoro celé. Celou epizodu, jako celou tu hru. Tu první epizodu, ne epizodu, první díl, no. První sérii, takhle. Akorát pak jsem si všiml, že to má přes 600 giga. Tak to by bylo na dlouhé a to, renderování. To tu dneska nikdo nepřijde. Nebo co? A jo, většinou chodili po 10 minutech. Minutách. Nebo je kámo, za 10 minut. Kde hrajete? Na jakých serverech? Já teď hraju na V14. Level? 96. Ty? Končil. Já jsem chtěl... Můj největší byl 188. Tam jsem skončil jako. Mhm. Teda 2,5 000. Tam jsem skončil asi před 6 měsíci nebo 4. 188. 80% album na V6. Tam udělal 190 level a skončil jsem tam, ne?
Mě to nebavilo. Že jo, mě to tež občas nebaví. Mě to tež občas... Na jakých serverech ještě hrajete? S12, S20, S18, možná S19, S21, možná. A V14. On je nový, ne? Ten nový server je na českém, ne? Jo. Já tam jsem 130. Hm? Jaký jsi tam level? 134. Aha, no, já jsem tam level 51. Já tam dobil 2120 hloupa. Oh. Tam nemám 0. Víte, či tam dobil přes 40 tisíc. Blázen. To je no. A je 228 už. Já jsem s ním byl každý den na TS-ku, ne? No. A pak to ne, on mi dal ban na to TS-ku, já jsem se tak vyrageoval. Když jsem začal psát do cichu, jaký je to ču, že odejdu kvůli němu, dal jsem stroupol, jestli mám odejít, jako kvůli němu, jestli mě tam chtějí. Pak mě vykopli, ne, a šel jsem do DCV. Lol. To je vole, ten s ním v pohodě. Kamil, kolik máš teďka to goldu, na tý Ezra 9? Je 305 tisíc. Cože? Tak, lol, server není dostupný, co to? Kamo, já jsem level 52 teďka a my máme v cechu 21 tisíc, my chceme dát trochu jítko. My tu jdeme na veštránce, už jdeme 9. podzemí nebo 10. Netopíří svůj. Já na tý S29 jsem var. Pořád dávám drahoukami a padají mi na obratnost. Každý, jak se jmenujete? Já se tam jmenuji Elkuba 10 a jenom se tam nehraje. Jo, Elkuba. To je pevnost. Hleda drahoukami. Jak s tím cechem to musím hodně rozjet, já jsem měl teďka zaracha, takže jsem hrál jenom přes mobil a přes mobil mě to fakt nebaví, takže to tam... Přes mobil je to taká nuda, hej. He, no právě. A jsem si tam vždycky dával jenom hlídky, když jsem šel do školy, pak ve školy, pak když jsem šel spát a hotovo. Mě nebaví vůbec na mobilu. Taky ne. Já jsem rád, že když udělám mazlíčky. Já zase ne. Já ani na ty mazlíčka ani jenom nekliknu. To na to S12 si nemám ten největší level. Vůbec. No, já měl chvíli 337 levelů. Ne 5. A mě to pak vzal, vole, majitel. Mě tež půjčili na stream nějaký level velký, už ani nevím jaký. Byl nějak hey, to... Martine, to jsi ty na S29, ten Martinek level 1, jo? Tak... Takže 105 pozice, myslím, noc. Jo, Martin 1.cz. Na tom českém to je asi jednodušší, že? A měl odřívený do dneška, mě vyčerpal. Až do 3.2. mám ten grip. No už grifa nemám na tom. Já jsem takový chudák. Nice. Stínový habitát dole. Už to startuješ? To už je dávno odstartované. Aha, to. Už 7 minut. A stále to teda ještě nevidím. Ne? A jo. Já si můžu říkat, proč to nikdo není, já to mám neveřejné. Já jsem kripl. To jo, no, to bych si říkal, no, dneska no, to nemá nějakou tu šťávu. Co jsi říkal, ne, proč to nikdo tak není, aspoň jeden člověk, víš co? Ale kámo, gratuluji, už máš více odběratelů než kolem, ano. Díky. Už o 20 vedeš. Už hodně dávno jsem vedl, asi tak o 50. Vedl. To tu dělám nějakou soutěž, nebo co? Jsem vedl. Rip. Já nemám toho. Já nemám tigra. Já si můžu říkat, proč mi to ne. To nikdo nejde. Ale já mám to vypnuté, že? Je to mám jako v offlineu. I to se stává. Jo, já jsem takový kripl.
Asi ano, bohužel. Už to tam jde? Počkej, podívám se. Já si teď musím dát sobě like. Já jsem první, koši. Já si dám sobě like na pána. A ti to jdu sdílu na S15. Já jsem přemýšlel, že půjdu na to S29, ale to je pozdě, spíš na to S30, až bude někdy. Já možná půjdu na V15. No, na mezinárodní nepůjdu, ne, tam ne, to zda nemá cenu, mezi ty kurvy jedny, ale kámo, musíš uznat, německé. Že vždycky ty začátky jsou bezhlad, jsou zabavné. No, mě baví vždycky začátek, když si prostě založíš cech a jdeš od začátku ty bonusy, ne? No. Pak když už tam jsou ty 300, tak mě to už moc nebaví aj. Začátek serveru je vždycky nejlepší. Jo, přijde Oliveris. Oni už mají levely 250. Hele, už přišel Oliveris. Jo? Já jsem si to vypl, nechtíc. Čau, Olivere! Ale já jsem si třeba všiml, co dívám na různé youtubery, ne, co tak točí Shakes and Fidget. A tam prostě jsou typci, kteří si dají, vole, 10 reklam, vole, na 20-minutové video. No. Nechápu, proč, jako na to se nedá dívat co 2 minuty reklama. Jo, no, jako ono ti to nedá jako reklamu, víš co, ono ti to třeba hodí takovou tu malinkou, víš co, pod tím. To bude za 5 let třeba. Já bude S30ka. S30ka bude, pokud se to fakt ještě to rozjede, ta S29, protože ono se to třeba založí až když tam je na tom serveru 100 000 hráčů. Já jsem si vždycky všiml, teda aspoň kdysi to bylo, že to vycházelo nějak 4 měsíce po sobě, ty servery. 2 měsíce. Dva? Jo, dva. Já už nevím, přesně. Co to mám tady? App. Mě vždycky bavilo vždycky každý 2 měsíce čekat na to, na nový server. To jsem teď ani neuměl. Já taky ne. Proč to nejde? Oh fuck. Pes mi tu štěká. Co bude za event? Houbičky je, že vlastně, takže XP. No, za chvíli budou zas XP, vole, to tak rychle uteklo. Ten čas. Bohužel, no bohužel. Já toho psa zabiju, já ho vykastruju a hodím ho do guláše. Až tak, jo? Jo. Mně to nejde přihlásit na V14. To nedostupné. Ne? Já to psa jdu zabít. Ty vole. Já toho psa zabiju, normálně. Tam on stačí jenom kastrovat, prostě víš. Čo, reklamy. Zavřel na záchod. To budeš čekat ještě víc. Tak ho hodil peca. To bych mohl. Bohu, pošli Větnamcům. Čekat už. Na Čínu? Když dát mi černou do popisku, mám taky sube. Tě mám v popisku? Já tam nemám, ale to je, Martin že? Martin hraje, bo. No, však tak se jmenuješ na YouTube. Tady 3000 Martin hraje. Hudba, já tu mám nějakou hudbu. Ani nevím, tak ji pustím. Když to tam mám. Kámo, už tu máš 4 lajky. Oh, jeden jsem já, jeden si ty, jeden je a Oliver. A jeden si ty. Martina na posle. Chudá. Já jsem nevěděl, jestli dál, víš co?
jako první. Tak pustím tu hudbu. Dám tam ti ten Twitch channel a půjdu psa vykastrovat. A můj taky jako, se půjde ale. Tak mi ho pošli na TeamSpeak. A svůj tam hodím tež. Tak když tam přijde, tak budu hned tvojím chatu. No ale, tak pro jistotku. Upplay, ne? No, abych zarábal nové, abych si koupil auto nové. Ale nevím, jestli černé nebo bronzové. Chci si koupit novou Audi nebo nové. To si vlastně koupil, když to byla Lamborghini, nevím, jedete na takový chce. Ten pes mě už sere. Protože, já jsem to asi dal naopak. Ten popisek. Že jo? Čekně to někdo. No. Myslím si, že jsem přehodil ty channely. Já na to nemůžu kliknout. Počkej. Podívám. No, přehodil jo. Tak. Fuck, já nevím, který channel je tady teď. Já pěr dole. Oh. Tak už je to v pohodě. Ospora mi tu klika. Pozor, už tu máš 5 like. Oh. To přišel tvůj brácha, ne? Babička, vole. On to napsal babičce, ať mi dá like. Jo. Tamo, tak abych dneska typu, že dáme tak 10 plus like. 10 plus like? Ty 10 plus like, jo. 10 plus? 10 plus? Ano, 10 plus. Já řeknu dědovi, sestře a tady těm a ti dají like. Počkej, já si udělám fake profily ještě. No. Budu si tu psát. V chatu. Jsi super youtuber. Love, jo, ne asi. Love, víš co. Tak. Můžu s tebou natočit video. Ty vole. Tam musí. Martina, ty jsi dneska viděl, jak jsem se tam hádal s těchu s Nicky Sackem. Hej, Martina. Jo, viděl. Jo, viděl. Všichni psali do pošty, ne? Prej. Tak ho udáme i tačím, tak ho udáme i tačím, všichni na mě. Hej. Počkat. Ne, to nejsi ty. Já jsem měl s někým udělat nějakou sérii, hej. To asi nejsi ty, že? To? Že já jsem na svém... Někdo měl podobnou profilovku totiž. On mi psal na stream, že to. Že jestli si s ním neudělám nějakou sérii. To asi nejsi ty. David LP Oravec, čus čus. Ty jsi rychlejší než já, zdravím. Jsem rychlý jako blesk. Kapa. Tak. Bohužel. Já si tady pořád, já to mám vždycky, právě sleduje 1, právě sleduje 2, právě sleduje 3, právě sleduje 0. A potom takhle teda dokola. Já nevím, kolik už toho sleduje. Stav, analýza. Já tu vidím jenom přehrávání 0. Si to restartnu tady. Resetnu stránku. Jo. Ani nevím, proč mi napadlo si dát stream, hej. Já taky prijak, já jdu dát stream, ale jenom ty, jenom se podívat na stream a ty najednou. Ahoj. Ahoj, dáme stream prostě jenom. Pohodu. Ne, asi. Dobré to za hry. Já. CSko, LOLko, Vovko. Rank?
Master Guardian, ale spíš Rayface It. No tam chytám samé kriply. Já jsem D rank, můžeme. Na co? Na Gold 2. MG 2? Gold, ne, aha. Na Gold 2. Jo, Gold 2. Já jsem Gold 1. Já byl Gold 4. Ty jsi byl Silver, ne? Kubo. A jo, byl, já jsem postoupil, kamaráde. Vidíš, já jsem všímavý. Já jsem takhle ve to. Ježiš, tam je samý cheater. Ale kámo, tam se dobře naučíš hrát proti těmo lidi, to lidem. Ček, já tam tež, jim dávám hlavy jak nic. No. Čau, Míšo. Ohra. Jsem byl sobě rychlejší. Pozor na to. Jsem napsal dědovi sestře a druhý sestře. To je tvůj nevlastní bratr, jo. Partide. Míša Kulísek právě subscribenul. Díky za subscribe. Jaký jak nebo zkušet stream teo na YouTube, to je pořád to jsou best. Co? Že by taky by nemusel být, zbyt taky dát stream jak na YouTube. Na Twitch. No. Se na Twitchi na tebe tě se zobrazí více lidí, jo, ale... A taky víc peněz. Já tam nemám peníze, neboj. Ale máš dělat na PayPal kopu. Ne? Set story. Ne. Jaký ne? Já mám. Pohoda. Bohužel. Teď bych chcel, musím zarábat love z mého YouTube channelu. Podíváme se, co tu říkám. Ty tam máš nějaký obrázek toho, když je někdo subscribe, ne? Ano, a vidím, že to tam trošku nějak nevleze. Není právě, tak to dej trošku níž. Já ho viděl ale tam. Já vůbec. Ne? Nějaký jenom zelený. No, to je také zelené, jako vzadu by to mělo být, ale všiml jsem si, že to je takové... To je takže ohromně velký a... To se tam nevleze. Říkáš, že to mám posunout někam? Do prostřed víc? Ne, dolů. Dolů? Dolů, no. Proč dolů? Protože dole je to nejlepší. Dole, já nevím, já se v tom nevýznam. Kolik máš hub na S29 v cechu? Cože? Kolik máš hub na S29? Tak to stačí. Počkej, ti to řeknu. Alert box. Pět jich tam máme. Je? No, ale my teď to bude mít víc. Jak to? Já mám zde darovat 135, takže teďka za každou spodu budu dávat jedno, takže bude vyšovat bonusy teďka. Jedna hubička. Pomůže. Pšt. To by nejlepší se zajímá? No, rádím by s ním mohlo, se psem. Microphone muted. Hrou na mezinárodní dvojice. S Katkou. Jo? Level 19. Pro 20. Jedno budu se přelovat nějaký typ na 29 se potřebujeme nějakou pomoc, jo, protože takhle to sám já nedám. Já to tam asi jako jedinej sám dávám. Teďka jsem musel povyházet asi 5 lidí. Microphone activated. Microphone muted. Se směš jak veverka. Jsi tu Martina? Jo, jsem. Promutnu. Jo. Ty se chceš dostat do topky nějak na tý S29? Tak jako už jedno. Začíte si jak teď sem. Já už tady moc jako ho nebudu kupovat, no. Já tě jako nechci nějak přemlouvat, ale nechtěl bys tam trošku i třeba nový pomoc na tu S29. No to jo, ale jsem psal tomu Cipov, ale... ...poptal, nevím. Aha.
Microphone activated. A co pak ti udělala? Ha? Microphone muted. Počkej, vidím správně 7 lidí na streamu. A už jenom 5 like, ha? Ha? U 6 zase. Tak to trolíš ty. Cože? Ty bez tak dáváš ten unlike a like ty. Ne, já jsem to měl zaplý. A když jsem pořád ukazoval 6 lidí, tak jsem to resetnul a jednou jsem mi z 6 lajků ukazoval 5 a pak zase 6. A co jsem jednomu streamerovi dělal, že tam neměl nikoho, tak jsem k němu přišel, fakt dával like a unlike. Že z toho ne... Connected. Ha? A? Microphone muted. Chudák. Tento stream je offline. To byl tady ten? Jo, to byl tady. Microphone activated. Microphone muted. Hej, do 6. kola jsem měl 0 killů. A stejně jsem byl pak první, 23 kg a 20 smrtí. Jsem měl do 6. kola. Hrál a do 8. kola, počkej, do 8. kola jsem měl 1 kill. No. V 9. kole jsem měl 2 kg. Do 6. kola jsem měl 0 smrtí. Vyhráli jsme to 16-0 a měl jsem jenom 3 smrti dohromady. Tohle se přehrou tohle kolo ten Ace Camp. Microphone activated. Microphone muted. Chudáku. Říkal? Že tohle je jak nastavé. Ne, tak to nebyl klač, my jsme byli 3. Ale oh. Bylo to dobrý kolo. Takovýhle ace jsem dlouho nedal. To pěkné. Kdo než na Steamu? Ježiš, Kuba Blitzen. Kuba Blitzen? Jo, a pak mám CSGO Casino, nec tam. Gambler, víš co. CSGO Casino net. Nebo mě najdeš pod nickem jako Elkuba 10, ale budu mít jako Kuba Blitzen tam. Protože já se přihlašuju jako přes Elkuba 10. Microphone activated. Microphone muted. Říká sex, jak to bude hnus. Fuj.
Našel jsi to? Jo, já jsem ti říkal, že jsem tě už poslal. Aha, tak to jsem neslyšel. Já už tě, už jsem se to odcepnul. Máme tu CS. Klidně. Hele, jak si tady můžu v CS-ku vytvořit jakoby svůj klan? Jako máš třeba tady tu týmku? Tam pozývají lidi. Aha, nebo to je jako kdy v jakýsi skupině, tak ho ti dá před jméno. Jo. Oh. Microphone muted. Si udělám taky svůj. Ok. Počkej, se podívám. Error. Microphone activated. Jo, hele, ale nechceš to raději asi ukončit. Ok. Microphone muted. Microphone activated. Ty vole, teď ten víc spí na ranke, teď ten nás nepotahá. Sound muted. Thank you.
Ahoj Markusy, čau Gremone, čau Ivocaku, Reuna S18, ahoj, počkej co, Režina S18, myslím, že hraju, super, máš tam level 164, co to ještě ti? Jsem tu. Brým jako hrám CS. Jo. SS, odmětno. Hrajeme se krem, kámo. Prostě dává hedy se vším. Jo, ještě musím přepnout scénu. Streamovala jsem teďka. Streamovala. Yeah. What the fuck? A už tam jde tvůj brácha. Na můj stream. Pak ještě jednu. Oh. Kuba. Je? Kuplitka ještě jednu. Nevím. Tam šel s vámi. To je, že jsem trefil, ne? Tak, teď. Ale hacker je mrtvej, hacker je mrtvej. Hacker is dead, come on guys. Last beat. Ježiš, to musí dát. Ne. Plet, man, plet. A ti potom na ty emoce jde více. Ne. Pozvánku. Ne, aj ne. Myslím, že ho zabije. Ne, takhle kámo tam nechoď, ne. Kdo je ten, co s tebou hraje? Kuba. Kde to je? Prostě týpek, jak tady jsem. Říkal týpek. Je to kluk. Zkouš. Po zemí dáš, ne? Já jsem připojit ještě na podzim. Jsem koukal do týpek. Mí dáš sám, ne? Ježíš. To postrál, jo? Daniel. Zdraví všechny na stream. Jdo mi dal subscribe. Laker Martin, co? Ivosa, díky za subscribe. Kdo je ten Vili Vorka? Ahoj, Maťa Pačku. A jste streamovali Shakea? Streamujeme ještě. On hraje taky Shakea. Jo. Má za level. Vy jste streamovali Shakea? Ale nevím, kde. Počkej, teďka mě nehrá. Má za level ten tvůj. Blbý, go go go, 1B, 1B. 2B, 2B. Někdo tě zdraví na tom, hej. Jaký Maňa Pačku. Ty zdraví. Koho? Tebe. Ahoj, Kubo. Čau, čau. Ahoj. Ahoj, Kubo, ještě Ivosák ti píše. OK. Ty vole. Jsem zadal hejdy. Drnkan, vole, nebo jak to je kokot. Ten Rusto to jinak zandává. Idiot. Jsou idioti. A jste žádat do svojníka? Tak je zase do více. Já pak půjdu zase do toho lepšího cechu. Tak. Jenom já ti tady na ten na sponzoru nějaký goldy. O, děkuju. Guys, go B, please. Go. That we win. Vyhrajete matchmaking nebo? Face it. Jo. Matchmaking. Tam hrajou samé noobky, to nehrajou ani radši. Aha, roz. Help me! Drinkard, you're fucking idiot! Je? To bolí v krku. Někdo tu má dva účty? Maťa Packu a Maťa Pačku. A zase tě zdraví. Jo. A co na nové to, a co na nové postavě Tomáši? To je nuda, nová postava. Když není nový svět. No. OK. Na vyštrát jsem trošku buk. Aha, hacker. Jak
Kámo, my jsme schytali do týmu nuby, oni mají kropíky. Hackery. Jako jenom hackera má jako... A nebo se jenom nubky. To jsi nebo postel, to jsi nebo postel, please, please. Ukaž, co tam je fakt? Ale co tam je na nové postavy, já nevím. Ahoj, Evo Saku. Zalej si novou postavu, zalej si novou postavu. Ples. Ples, ples, ples. Kámo, my jsme schytali do tým... Aha. Chce tvůj bratr nějak si jinak myslí s tou pistolkou. Co tam je? Sakra. Pozor, byl tu ještě jeden, byl tu ještě jeden. Jo, je na midu, na midu, pozor. Musíte říkat přesněji ty pozičky. Ty vole, minus 22. Minus 22. Aha, tak to jinak dávaj, no. Okej, tady ten se do něj ani jenom netrefí, se vsadím. Aspoň jednou, no. Ale mám krát. Ale se jim to nedá. No nekecej. Nice. Jedno hapko. A máš mámo v cechu? Nevím, hej, podívám se, cech. Kolik nás je? Musím slavit cechy. 41 mám jenom... pevnost máme jakou? 41 nemám, bohužel místo. Hej, Martina, ty používáš základní krozet? Aha. Lol. U nás jeden... U nás lídr daroval tolik hubu, že? Lol. Oh, nice. Hypnul, jo. Chtěl, no. Jako ještě z dalších, všech stran mám ještě. No, a proč je vždycky takhle apuku na začátku? Prosím. Tak. Já mám money teďka. Oh. Martin, ty tam vždy si stojíš, jo, na začátku kola. Nebo co? Jsem pochopil. Už ne. Ale ne, tak to je špatně. Jestli nakupuje pomalu, to je opět na hovno. To ztrácíš čas hodně. Vole, do píči. Ne, on mi dal headu takovou lucky. One going close, be careful. Ježišmarja. Já nechci hrát s Ondrankem a Mouth nikdy. Ne. Ani s Polákama. Poláci jsou v pohodě. No i když potkáš takový, jako se jim teďka hraju. Mě celkem Poláci i tahají. No a ne ten, co hraje sama teďka. Okej. Co tě Martin sám potvrdí. A tak já na Faceit tu hraju s trošku většími, lepšími Polákama. Kdybych to, kdybych měl lepší komp, tak bych začal streamovat i CSko na Twitchi.
Já jsem ho ani jenom trefil, kámo, pozor. Nahoru. Dal ho knife. Martin, co dělej? Už ne, mě to je, už na Martina, no. Martino. Už mám 262 subscribů. Oh. Co děl? Dík. Promo? Jo, no. Já hraju na S18. Ježišmarja. Když nemluvíš, tak to máš strašně jako... Jo, ještě zezadu, jasný. Jasný. Jme, tady, mám postavu. Počkej, já mám dvě postavy na S18. Jak věděl? Lol, kámo, tak to má VH. A jo, to jsem já. Rip. Aha. Aha, on má 8. úroveň a dává takovýhle killy. Aha. Aha, námrk. Já jsem zjistil, že mám na S18 dva účty. Jaký? 58 a 95. Jo, kam mohli to sebe. Okay. Čo ten Pepa slaví, pane. Dobře. A díky za subscribe, kdo ho dal. Hele, kamo, jeden langu. Maťa Pačku, díky moc. Já mu dal hlavu. To by bylo, zlouplet. Plantnout, za tebou, veď spouš. Já ho musí plantnout, to musí plantnout. To je debil. Ježišmarja. Co dělá? Co děláš? Ty se vůbec neorientuješ. Já jsem rád v tomhle, co oni mají celkem dobré bonusy. Fuck. Ježiš. Co jsi mu to poradil za hru? Tam to neplanteš. Vidíš, máme celkem dobré bonusy ještě i ty. Gemy na pohodu. Já nemám náladu. To je naposledy, co hrajou s Adamkem doma. Mám ranker. Já dám toho sráče. Piráta Pepa Slavíka. 42 tisíc. Čo, padnej zmrde. Nepadnu. Ej, tak to musíme vyhrát, Martina. Kolik mám peněz? Podívej se mi. Cože? Mám peněz. 800. Mám ono, už jsme pro. Už ne. Já to dám, to dám. Sůl level 164. Tryhard, ježiš. To, ten mi někoho připomíná, nějakého hajzláta. Kterého neznám, vůbec ho neznám. Jmenuje se Anu, ne, myslím, že si jenom chodím do třídy, ale v pohodě. Ty vole! Pí! Lol, to nehraj. To nevím, to není můj cech. Oh. Že to šumí vždycky tobě. Ty, tak Elkubo. Počkej. Když nemluvíš. Možná se tu místo najde. Určitě. A co? Máme 45 členů, je tu 50. úroveň toho, takže určitě jo. A co nebo? Jak? Ty jsi na pohodu, no jsem na pohodu. Ty, o čem je řeč? Já? What? Ježiš, je to long. Aha, ok. To jsou to 100% spoofové, nebo dobrý ramky. To takovýhle aim nikdo nemá. Ale má. No jo. Říkej, co
Taková kedlubna, kámo. Teď ti ukážu, jak dávám hlavy, jo? Nákladu, já bych potřeboval je už jako hned první kolo. To je fakt ukážu. A pak, to potřebujeme teď. Kam teď ti to fakt? Ty vole, jedna kámo. Ty jsou fucking bíno, ty. Aha, okej. Okay. To jsou to 100% skurfové, to jsou dobrý ranky. Ne, to bylo. To je takovýhle epic dole. Ty vole, ve třech se budá 56. Nope. No, no, to jsou ti si dobří. Jsou prostě dobrý, no, jsou. Kde jsem rád vždycky, když si můžu to hrát s Aliasim a Drakenem, který... Já jako když se má Drakena budu hrát, když budu aspoň vidět, jak střílet. A hlavně do koho? Ty máš kedlubnu místo hlavy. Mm. No, na to prcám jsme prohráli. To líbnu, ať nemám banát, nemám derat. Asi si půjdu zahrát CSko a vypnu stream. A jo, jak... Sábo, pojď Sábo. Dáme ten, PV Pro. Jedině, face it. Zvon. Já na face it nemám účet, nebo volám. No, a já musím se nedodělat hospodu, takže to musím dohrát. Lol, by se to dali do kecej. Ty vole, já jsem nechtěl, aby jsme to dali, já jsem chtěl, aby jsme to prohráli. To je noob. Kompeťák, a jo. Nepůjdu kompety. Ne, já nejdu kompety. Taky má nějak bod. Já? Ne. Já budu taky, jo. Jaký máš rank? Jaký má rank tvůj, bracha? Pol 2. To nejlepší než ty, jo? A byl Godmaster. Takže on hrál s mýho kamarádama, kteří ho vždycky potáhali. Oh, já tu mám už 3 dislajky. 12 lajků a 3 dislajky. To zase šumí, promluv, Elku. To? Aha. Mám i děvi, kurky. Mám i děvi, noobové. Long, long. Aim, that's aim, nice aim. Koukaj, jak to trefí si v AV. Wow. Poprvý se někdo poprvý ukázal, to je sám dobrá. Ale jo, udělal jsem si stream po dlouhé době. No, o! Oh. Kámo, ten asi zapl něco jinýho, ten zapl asi hacky. A jako, když je lepší, jako to nemusí, nemusí být hacky, jo. Prostě může to jenom znamenat prostě, ty vole, já jsem tak špatný. Asi bych měl jít do toho vůdu. Já si prostě řekl, jsem špatný, to začít hrát. Měl by si to začít tryhardit. Nebo se asi probudil z dlouhého spánku. To bylo... Myšel. Jo, no. To jsem ještě nezapil. Podobně to asi bude jaká Bčko. Jo, je to B! Nestreamuje vůbec někdo? Ty vole, tak mi pomožte, ne, sakra. Poláku to dáš. Wow, wow, wow. Teda. Aha, no, nice fucking no, fucking no. Vy jsi strašně toxic. Já jsem toxic, no, protože já někdy... Já když hraju prostě s takovýma nubama... Já jsem vždycky toxic. Ale ty jsi skill, že jo? Se to praví. Bylo tři, kámo. Tam jsi tady byli. Jo.
Když Ghost of Relic Master. Já jsem měl tak dobrý hrát a hry, to teďka. Tak půjdem přes ten face it? Mhm, půjdem. Dáš mi moderátora, Ondřej Králi. Bohužel ne. Kde byla přes face it? Jelikož ani moderátora nepotřebuju. A tam jakoby nebudeš tát co tranky, ani nebudeš nic získat. Jo, získáváš tam levely, level skill. Podle levelu co? To je prostě taková věci jako PvP. Moda. To by ho nedal, Martine. Dej mi ho. A proč? Nedá. A čem... Co odklikám na tom? Kajnus, já chcete tu moda. Ale nikdo ho nedostane. O. Dej, já jsem ho nebyl. Počkej, já ho chci taky. Tak já tež nemám moderátora, já jsem ten, nějaký streamer jenom nebo co. Já jsem moderátora. Aha, někam jsem za face it, kámo. Co? Někam jsem za face it. Hej Martina? No. Tak nepůjdu na PvP Pro? Jo. Ano, si půjdeš sama na PvP Pro? My si sami pak dáme face it. Tady to vidím, černý na bílej. Mami? Mami? Halinka? Larvika. Mami? Mami, dáš mi to jídlo? Ne. Mami. Nebuď píče. Mami, nebuď píče. Microphone activated. Microphone muted. Mami, nebuď píče, miluje. Nedo banana. Jestli nesklapeš, tak ti nedám balonek. Ne, nehrajeme priváty. To jsou pro nuby. Kámo. Ty jsi noob, sorry. Hele. Už to? Víš, že jsi zlej. Ty taky. Jak se jmenuješ, Kubo? Nevím. Co? Nevím. Jmenuji se Kuba Blica normálně. A tom tom? Jo. Kuba Blica dohromady. Velký K a velký B dohromady. Jde invite mu. Počkej, I go se podívat, King. OK, I accept King. To je ne. Jsme v týmu, ne? Jo, jo. Kolik máš těch coinů, já mám 10 jenom. Co je? Kolik máš těch coinů, já mám jenom 10. Já mám jenom jednoho, já jsem si přidával jenom jednoho, jsem si Čechy nepřidal. Ale myslím spíš... coinů, těch coinů. Jo, tak já jich mám 4, já jsem si předtím kupoval už nějaký věci. Jo. Dej hlavně, ať hrajem s USPma, jo? Jo. To já musím vypadnout. To asi nejde. Já to tě potám. Tohle FPčko má jako docela taky domů dobře střílet, ale ne zas tak jako profík. Měli bychom se regnout do nějakého turnamentu taky, ne? Cože? 2v2 turnament bychom se mohli... Tak jako nevím, jak chceš, no. Tady mám. Takže LPčka banout, takže LP ban. Aha, USPčka jsou banutý, kámo. Dáme co? To seš. Banout. Já banu kobl. No ne, to ne, nebannem, ne?
Já nevím, jak chce. Ok, já tím. Jim, co se mi to bude načítat, já se tady jdu na vecku. Ok, tak já se zatím dojdu pro pití. Jo? Já se dojdi, jo. Pora. Microphone activated. No, just don't let it go. Microphone muted. Started the fight, but now I'm losing. So will I fall again? I'm scared of fights, yet it was me who ran away. Čau Tomáši, čau Bejku, Bejku. Martina? Krutej to život! Mám. To už se hraje? Jo. Kurva, dva. Na mě nejde na to CSko. My jsme mohli zajít ten face it, jestli chcete. Já ho nemám teďka stáhnout. Co? Já ho nemám teďka stáhnout. No pičo, ani. Ale však face it nemusíš stáhovat. Kurva, pojď rychle. Jo. To by to půjde. Však face it máš na internetu. Jo, to funguje. Aha. Kámo, když jsem, já jsem dal jenom za 6, to je jaká blbost. What the fuck? Tady na to už nevyhrajem, vole. Jedna heda. Tak, druhá. To gáčko má to lehký docela. To už si hraje. Aha, jo. Čau čau. Lol, já myslím, že jsem zabil tam toho. To byl pode mnou. Ty vole. Nice, pěkně. Nepadl, škoda, škoda. Wow. Aha, off. Tři mnohé dejání. Nice, pěkně. Aha. Op. Ty vole. Dělám chybu. Ok, oba dva jsou tam. Lol má minus 42. Půjdu tělo. Já se na to můžu. Jsem to úplně. Okay, then dead. Druhý. Nice, pěkně. Ne, minus 52.
Nice, minus 52. Ale to je ne, PB Pro není pro 3, ne? 3 versus 3. Je? Je? Tak se pojď sama zahrát, to je dobrý. To bych musel vypnout stream. Půjde stejně fejsi, to taky musíš vypnout. No jo, ale... Co to je za hudbu maži pod... No, hudbu mám v popisku. Lojza mám na to, co dává. Conti.cz si tu dělá reklamu, jsem ho musel zablokovat. Buzeranta jednoho. Minus 52. Ok. Zase? Na hodně low. Nice. Pochodní kolo. Jeden. Aha, to mi dělal co? Přesto. To dáš, ten je lehký. Na PB Pro bývají často hackři. To bývají právě, já jsem ještě ani jednou nepotkal. Ty taky nahlásíš. Však už jsem nahlásil. Ty vole, minus 62 do fitče. Mají hity oba dva. Nice, pěkně. To jsem si celkem dojebal, no na tom začátku jsem ho měl jenom pro sebe ten stream. Nebeře jiných. No. Dneska si dám kratší stream. Pěkný. A už asi ukončím. Že jsem streamoval hodinu 12 minut. Jeden. Ty. Ahoj, Tupče. Ježiš, Mara, jsem ani nevěděl. Tupec skoku. Čau, čau. Ještě. Byla mi nic. Posím si nějakou hudbu pořádnou, tohle už mi nebaví tenhle playlist. Sám jestli poznáte, co to je za songu. Tak puse. Máš pěkně. Třeba, já už si myslel, že ho nedám. Reklama, že je tam. Nedal. Ok, pěkně. Nice. Ne, napsal, že jsem Supreme, ne? A oni Gold 2 a Gold 1, jsem úplně stejný. Hraju na hodně světech, z 18 dostal. Napíšu. A, ale já už jsem nedal. Nice, pěkně. Dal nějaké alerty, takže když mi dáte sub, mi dáte odebírat, aby si to měl ukázat tady na tom, na YouTube, jo, takže, tak jo.
Ale někdo mi dal sub. No pak to byl... Aha, Jakube čo? Malý, díky, co moc. Co to bylo, kam se to jde vidět? Já jsem to ještě tak pořádně neviděl. Já si to pustím a uvidíme, jestli to jde dobře. Aha, mířím na headu a ono nic. A 48 bylo. Já jsem mi to na TeamSpeaku, jelikož oni tam si nahrajou CSko a... Hrava se a možná ruší. Hej, na S18 já nejsem Leadmaster. Takže musíš napsat někomu, kdo je důstojník, či guildmaster a... Takže jim napiš a pokud tě vezmou, tak tě vemou. A pokud ne, tak máš bohužel smůlu. Já ten cech nevlastním, takže tak. A jo, měl bych asi změnit. Nevidět, nevidím. Taky. Akorát to mám moc velký text, že? Musíme přepnout songu na... dáme třeba Everything. Takže nemyslím, není špatná. A myslím, máte nějakou novou. Že jo, jo, Thunder and Lightning, myslím, že to je. Dobrý song, myslím. You need a website. Why not do a no, reklamu si tam dej. Your own professional website. Choose from hundreds. Přeskočíme a dobré.
A už to neuvidím ani melodiu. Vyzvedem si to? Můžete se ptát na něco? Nehraju na S15. Bohužel. Nehraju. CG. Se do cechu, co to je? Jdeme na... v 18.58 jdeme na podzemí, cechovní. Takže to bych možná... No, tohle asi streamovat už nebudu. Jelikož to je hodně daleko. Dlouho. A já se chci rád už CSko. Já si jenom potřebuji dodělat touhu. Jo, jde mi tam vidět šipka, dobré. Na S15 jsem Vujtačovi Abu Katky SF a Ugilmaka v cechu. Vud? Itachovi Abu. Jo, chápu vás. Gilmour, ten točí šejko. To vím, to znám. Padlo nám dřevo. Ale, další klíč od podzemka. Super. A to je jaké podzemí? Asi deváté, že? Kdyby šel to ohněvýho bazilička, tak tu mám větší šanci než asi na tady tomhle krádosaurovi, že jo. Ale streamat CSK nebudu, můj kombi to nezvlád. Já mám bullshit kombi, kdyby jo, kdybych ho streamoval, ale na Twitchi. Třináctce, kde jedu bez hub. Tady už šeš jsem skoro bez hub, no. Kde už nejedu ani 300 touhy.
Dneska jedu 200, no. Jenom. No dál se můžete slyšet mého psa? Asi. Tak, přepneme tam nějakou sonku. If you go. A budete mě neklamat zas? Jo, takže musíme přeto překliknout. Total film. Pojď, přeskoč to. Přejde. Tak no, konečně. Oh fuck. Co to dělá? Oh. Dej si na celé do prdele. Tak, rozkliknem. A tam podzemí, kde je Yeti, level 130, kterého nedáme, bohužel. Takže to nemá ani cenu zkoušet, jelikož mám slabé staty. Přál bych nějaké lepší věci. A my jsme ho... v Let's Play, co jsem teďkom natočil, myslím, nebo už jsem ho možná vydal, jsem natočil dva Let's Playe a tady jsem vzal už pyramidu šílenství, celou pyramidu šílenství v Let's Play. Jedem si temného jezdce, bohužel máme plný inventář. Tak, pojď, temný jezdec, hype, down. Škoda, nepadlo. Dáme si další songu.
Jo, já jsem se tu dělal něco podívat, jo, tady. Padl na... Děláte si prdel? Já jsem si dal kovat. Ten ne. Drahokam a padne od stínného podzemí. Myslíš, že mi to dáme? Střepa. Ty jsme bohužel nedali. A tornádo. OK. Jsme dali. To si dám do let's play. To si dám do let's play. Tak, to prodám. A s tím nepozmí si nechám do let's play. Tak, ale dali jsme tam jednoho. Že pohoda. Dáme si hledat drahokam. Začít hledat. Hodíme si něco do toho, do vecka. Třeba tohle. Tak. Jdeme na nějaký jiný svět. Tady si dáme hlídku. Tak. Sami. Mezi sebou. Pokud mi dáte odběr, tak se tady ukáže takový nápis, jo. Je tu alert, že se ukáže na obrazovce, že jste mi dali odběr a jméno vaše, však to znáte. Tak, já jsem si tu chtěl zajímat zlíčky. Třeba stíné, za 20 sekund až. Tak si chvíli počkáme. Když se vám tento stream líbí, můžete dát like. I když nemusíte. Už máme 16 lajků, wow. A 3 dislajky. Nikdo mě nemá rád. Rip. Songa mi nechce načíst. A už. Robina, ty už si jedla radio. Games Production Díky za sam. A nakrmíme zublena, ne nakrmíme. Tak.
Já tady jenom dodělám touhu a vrhnu se s... a už asi ukončit tenhle stream. Tam můžeme přesunout, když tak, ale ne. Dáme si tu ospůdku. A půjdeme. A půjdeme end. Tak. Přebereme další songu nějakou. Reklama. Že jo? Jo. Na Key for You. Díky brácho, já jedu online. Hry stahuju z digitálních platform a klíče k ním vždycky seženu na Key for You. Vyberu hru a zaplatím třeba SMS-kou. S Key for You to nejenže vyjde levněji, ale hlavně je to rychlé a easy. Všechny klíče jsou navíc z oficiální distribuce. Žádný obraz, rozumíš? A když nebudeš vědět, kterou z tisíc klíčů, koupíš si náhodný klíč za pár kaček. Tak jdem na to. Levně, rychle a snadno na Key for You. Našlo to přepnout ta reklama. Podíváme se ještě na S18. Aby jsme možná mohli dát nějaké podzemí. Cech, přihlásíme se do útoku, čekneme pevnost, postava a ještě hlídku, pohoda, prodáme to, aha, tak tady podzemí asi nedáme. Bohužel, inteligence, aspoň nějakej, naštěstí, teď můžeme koupit okřídlený, ten už nekoupíme, ve zbrojáku nemáme nic, tu jsem měl touhu, ne, necelou. Ale... Podzemí, další. Tam padly teď dvoje podzemí. Tak. Abych byl radši, ale kdyby mi padl ten debilní kousek, tady tenhle. Zrcadla, jo. Tady ani nejedu mazlíčky, jo, tady to kašu úplně. Na mazlíčky bych měl jet. Aha, ok. Viděli jste to?
Dívejte, dáme žabloida. Tak, my jsme dostali expůň z moc. Psychopata? To je ten jeho pses? Já ho sleduju občas, ale nemoc. Toho psa. A nebo Bejruf. Sleduješ je Bejrovo auto, jo? V komentářích třeba. Myslíte, že mám vydat video, kde jsem prostě natočil rozbalování svojí myši? Ale nevím, jak to nazvat. Nikoho to nezajímá. A za to název myši? Smrně, jestli poznáte od jakého je to zpěváka. Tady tyhle songy. Co to pouším? Jeden to ví, jo? Magic tricks are part cheap stick, just don't work. Papa? Nah. Given up on treasure chest, push upon the shoulder. Dobre?
tam napsané, že se mi právě začali odebírat, takže pokud mě neodebíráte a chcete se tam vidět, tak stačí kliknout jenom na odebírat. A pak mi ho můžete dát pryč, že jo. Kdy bude zase stream? Já nevím, možná zítra nebo další týden v sobotu nebo v neděli. Možná přes týden, já nevím. Dal mi někdo vůbec teďkom, když jsem tu nebyl? A ne, nedal. A ještě si s tím trošku pohraju. Já vám ukážu, jak to by vypadalo, jo. Já mám alert box. Tak, kliknu na to. A můžu si to dát testnout. Mělo by se toto ukázat. No. A vidíte? A jenom chcete just subscribe it. Ale budu muset zmenšit o něco. To jak ten alert vypadá, teda písmo. To můžu udělat teďkom. Ale ne, to udělám potom. A změním ještě nějakou songu a ještě jak to vypadá. Čau, Fine Time Music. Oh fuck, já jsem to vypl. Ne, tady. A, Denisi, díky moc. Už se to ukázalo tady. Že si právě dal odběr. Ale dám, CSko, neboj. Ale zatím jsem ho ještě nedal. To máš pravdu. To asi jde vidět, že jo, když to zmáčknu. Co jste napsal? Já teď hraju. A vím, že nic nehraješ. Ale někdo nám dal sub. Díky Zidane. Díky moc. Hraješ ne? 23, ne? 23 nehraju. Chceš postavu do videa? Díky, nechci. Chci hrát na svojích. Tak. No, proč mi nehraje hudba? Ale už bude. Protože mi to tam zaznalo nějakou reklamu. Pojďte si s námi zacvičit. Ne, díky. Já jsem master. No tak, přeskoč reklamu. Dobré. Nehraju skoro furt za válečníka. A tohle byla jedna z mojich prvních postav, možná proto. Ale mám průzkumníka. Mám dva, no. A jednoho mága. Ty máš pravdu. Že mám skoro všude válečníka. Já nevím. Jsi asi válečný typ. Mazlíčky už může mít. Ano, ale půjdem ty slabší. Jakože má celkovou úroveň mnohem větší. Když, aha. Ty vole, kdybychom šli tam ty, tak ho zabijem. Lol. Není to jedno, jo, je Trdlo oficiál, to je asi nějaký youtuber, že jo? Tak je.
Dextre, nechci si zahrát někdy něco jiného? Že hrám něco jiného, hraju LOLko, CSko. Ahoj. Ale na streamu hraju CSko, LOLo. Šejko. A S29 se nehraju, mohl jsem si tam založit účet, ale nevytvořil jsem. Tak bych možná se dostal do topky než tady. A tady už nemám nehoubařím. Že jo, a tady ne, to jsem nemyslel na vešráse. Jaký to je vůbec největší level? Sandy 428. Tommy, ten byl dlouho první, hej. To asi pamatuju, ten to tu snad držel několik set rokov. Ty jo, ale dívejte, to musí jít strašně pomalu tyhle levely. Už. By mě zajímalo, jaký je náš největší level u nás. Jestli ho tu někde najdem. Dáme se přes cech. Máme 359, největší, a je na pozici 128, wow. Oh. Tak, fuj CSko. Čau Gilmoure, CSko je nejlepší hra. Ahoj Danieli, z tebe jsem si vůbec nevšiml. Jo, díky Foxmane, za to, kolik tu máme lajků. Když mi to je celkem jedno, ale chtěl jsem to jen tak vědět. Čau Eldře.
To dávám hub? Skoro žádné. Co nejmí. Kolikátkový máš tanky? No. V gotku? Teda v tom, ve vodku mám jenom čtverkové. Teda aspoň si to tak nemyslíš. To tam moc nehraju. Hej. Ne, jako na mobilu. Možná tak šejkovej. A to hraju minimálně. Nemám počítač. Urba nám nehraje, jak to? Já už, dobré. No, jenom švrkové, jak jsem říkal. Mám tam nějak jako, nějak velké, dobré tanky. To nehraju už ani. Vodko, nej, mi to nebaví. Ukážu ti klidně pevnost. Takovouhle pevnost mám. To, já to vlastně stavím. 1031 huby za okamžité dokončení. Wow. Úroveň 14 tu mám a většinou úroveň je 13. Tak, padlo to. Na hovno questy. Horší questy jsem se neviděl. Čau, ten Nixusy. Čau, čau. Laser klamaná. Key for you. Něco pořádnýho. No pojď, už to tam hraj, Songo.
Hned přijdu, jenom si zajdu pro pití. A popřípadně poděkuji za follow, že jste mi vůbec ho dali. A pokud dáte follow, ty se by mi tu někde mělo ukázat ve videu, že jste mi dali follow jako stream alert. Znáte to. To už jsme live tak dlouho, ty kráso. Ne. Ahoj, Fifo. Buxmane, hraju CSko, ale hraju CSGO na 1.6. A jo, to píšeš CSGO. CSGO je 1.6. Jako myslíš Counter-Strike Global? Ne, ten Classic Offensive. Hraju LoLko. Hraju i na Vestu, ale už moc ne, už to moc nehraju. Teďko jsem si tam udělal nějakých zařazovacích pár her. Ale Mr. Error dal subscribe, když jsem tu zrovna nebyl. Takže díky moc. Díky Errore. Errore. Možná se to ukázalo, nebo ne, já nevím. Jestli jo, tak když je napiš do komentu.
do chatu. Tak jo, odklínám si ho spůdku. Tak, padl nám kámen, který je úplně k hovnu. OK, postava, to si dáme na sebe. A mělo by nám to přidat kámen. A já to chtěl vybrat, ne, že to je tolik prostě dřeva. Pocuť. Ale to se staví. Za tento stream jsme dali 9 subů, což je celkem dost. Teda aspoň podle Streamlabs. A hned přijdu, já si jen skočím pro polévku. It out so full of hope, but now we're filled with doubt. A dirty joke we used to laugh about, but it's not funny anymore. I fear I choke unless I spit it out. Still smell of smoke, although the fire's gone out. Can't live with you, but I die without. So what's left to say when every word's been spoken? What's left to see when our eyes won't open? What's left to do when we've lost all hope, and what's left to break when our hearts are broken? But sometimes, ahoj, jsem tu. Čau, telohe. Čau, jsem zpět. Čau. Já jsem taky už zpět. Skočil jsem si pro polévku. Ta spod byla studená. Jdu za babičkou, aby ti dala. Řekni babičce. No? Mám se, že jsem vám teď třískl do toho, do mikrofonu. Pojďme se, kdo mi dal follow. Nikdo. Takže to nevadí. Už zase. Co je? Neznám. Aha, reklama. Tak, přeskočit. Nám si to trochu víc nahlas.
sudden to a right will sing. Things that make her know I want her. So would you go? Jenom se pojďám, co to píšete. Nic, ok. Už zase. Já si ho budu muset dát dál. Se mě uslyšíte, aby se mohla jíst. Tak, odchvím si ho zkoutku. Tak a... Tohle je asi konec streamu, jelikož tu už nic nemám. A... Tohle je konec streamu prostě, už to nemám co dělat, takže... Čau čau, mějte se krásně a ahoj. Uvidíme se zase příště, buď u nějakého let's play, nebo v nějakém streamu dalším, které budou někdy pravidelně, když si je dáme někdy. Takže čau čau. Fakt, to jsem nechtěl. Příště buď u nějakého let's play, nebo v nějakém streamu dalším, které budou někdy pravidelně, když si je dáme někdy. Takže čau čau. Fakt, to jsem nechtěl. Oh, darling, my heart's on fire.